Jo. Už se mi dostal. Jo, ale nevím, nevím. Předtím se zmáčil dvakrát, co enter vyšší, jo, teď to nebo co. No. To není šunka. Aha. Asi pěkně prdí. To se docela hodí mi. A viděl jsem, jak si dostal, ale já to nevidím. APU failure. Left engine failure. APU